Pane Vondro, ten současný stav, ta nemožnost svobodně cestovat, nepřipomíná vám to tak trochu dobu, kdy jste byl disidentem? Tak samozřejmě, že mi to připomíná, samozřejmě se mi to nelíbí, že jo, tak my starší pamětníci máme teď šanci mladým říkat, podívejte se, jak to může vypadat, když by se tady zase jednou nějaký totalitáři uchopili moc a ať už by byli červení, hnědí nebo zelení, že jo. Nikdo si to nepřeje, já samozřejmě nevěřím, že by tento stav přetrvával dál. Tu nemožnost vlastně českých občanů vůbec vycestovat považuji za neústavní a jsem schopen to nějakým způsobem respektovat, řekněme v řádu týdnů, možná dvou měsíců, ale protože jde o lidské životy samozřejmě, ale myslím si, že je v možnostech vlády to postupně manažovat tak, aby se ta hranice dala postupně otevírat.